Evropská unie už má k dispozici 3 druhy očkovací látky. I tak se ale vakcinace rozjíždí pomalu. Všechny společnosti, které látky vyrábějí, totiž už dřív řekly, že členským zemím dočasně omezí dodávky. Firmy Pfizer a BioNTech nicméně včera oznámily, že je začnou znovu navyšovat od půlky února a ve výsledku dostane Unie o 75 milionů dávek více, než počítala původní dohoda. Víc o vakcínách proti koronaviru teď se Zdeňkem Hostomským, ředitelem Ústavu organické chemie a biochemie Akademie věd České republiky. Dobré dopoledne vám přeju. Dobré dopoledne. Podle Evropské komise mají členské země Unie očkovat do léta 70% dospělých, rizikové skupiny dokonce už do března. Jak složité bude tenhle plán splnit? Podaří se to podle vás stihnout? No, já si myslím, že skutečně tady by se ty priority měly nastavit jasně, že jde nám o tu rizikovou skupinu a na tu bychom se měli soustředit plně. A jestli to bude ten zbytek populace, 70 nebo 80%, to je jako bonus, samozřejmě pokud těch vakcín bude dost a jestli všichni ty rizikoví budou již očkováni, pak o tom můžeme uvažovat. Ale dávat si dopředu plány 70 nebo 80% veškeré populace mě v této fázi připadá jako grandiózní. Vy jste loni v září v rozhovoru pro Český rozhlas řekl, že mladé lidi je lepší nechat koronavirem projít a soustředit se na rizikové skupiny. Platí to i teď, zastáváte tento názor stále, protože odborníci upozorňují, že i mladí lidé mohou po prodělání trpět dlouhodobými následky. To je samozřejmě kontroverzní téma, já si uvědomuji, spousta mých kolegů je výrazně takto. Já si to pořád myslím a je několik i imunologů, kteří si to myslí, ale uznávám, že jsme menšinou. Samozřejmě i média, vždycky, když je nějaký případ výjimečný, například mladý člověk nečekaně v komplikovaný průběh nemoci a třeba může i zemřít, tak to se samozřejmě mediálně zveřejňuje a vyvolá to dojem, že skutečně mladí lidé jsou rovněž ohroženi. Ale před chvílí jsme slyšeli od paní demografky, údaje o té úmrtnosti, ten 15% nárůst úmrtnosti, to jsou kategorie lidí statisticky nad 75 let. Čili samozřejmě každý lidský život je cenný a je to škoda, ale dramatizovat ty škody nebo ty rizika pro mladší populaci si myslím není úplně správné. Teď máme k dispozici 3 druhy vakcín. Je nějaký důvod, aby pacient nebo člověk, který se přijde očkovat, vyžadoval konkrétní typ vakcíny nebo je jednou, kterou bude očkovaný? To je velmi dobrá otázka. Samozřejmě v momentální situaci si nemáme z čeho vybírat, takže každá vakcína pro ty mluvím hlavně o těch rizikových skupinách, je výborná. Samozřejmě já počítám s tím, jak ten kapitalismus funguje. Teďka je nedostatek, ale dejme tomu, během půl roku budeme mít nadvýrobu a budete si moci vybrat z 5 nebo 6 vakcín a pak ta otázka skutečně bude relevantní. Já si myslím, že těmto úvahám, a to se teďka jakoby rozjíždí, začnou dominovat přítomnost těch jiných kmenů. A teďka ty vakcíny, které vypadají momentálně všechny přibližně stejně kvalitní, ty, co byly schválené, anebo co jsou blízko schválení, Pak se budou diferencovat, která z nich by mohla ochránit proti těm třeba jihoafrickým nebo brazilským kmenům, které pokud se sem dostanou, nebo ten britský. Čili, a já bych tam, ještě bych tam vsunul i rozdílné přístupy, že ty vakcíny, které jsou schváleny a které budou schváleny, mají v podstatě 3 hlavní přístupy. Teďka nepočítám ty čínské vakcíny, které mají 4. přístup. A ukazuje se, že ty, co byly schváleny jako první, to znamená Pfizer a Moderna, a je ještě německá firma CureVac, která na tom taky pracuje, to je založené na té messenger RNA, že ty v této situaci, kdy se jako nečekaně objeví nový kmen a třeba ty stávající vakcíny nebudou úplně fungovat, tak tato nová technologie messenger RNA umožňuje velice rychle modifikovat tu vakcínu, přidat tam tu genetickou informaci pro tu novou genetickou variantu viru. A třeba firma Moderna, vzhledem té jihoafrické mutaci, říká, my budeme klidně mít během několika týdnů, je to jako možné, samozřejmě není jasné, jak ty regulační orgány, jestli to schválí, nebo jestli bude to muset procházet, to je úplně jiná otázka s těmi klinickými studiemi. Ale Moderna navrhuje, že pokud se objeví nějaký nový kmen, tak dodá takzvanou třetí dávku, druhý booster, třetí dávku, která pacienta, který už je ochráněn proti té hlavní variantě,
takže mu přidá ještě navíc ochranu pro tu nově vzniklou variantu. Čili pokud vezmeme ty tři schválené očkovací látky, ty jsou tedy účinné proti těm britským jihoafrickým variantám? Firma Pfizer-BioNTech to skutečně měřila. Ono se to dělá takzvaně v tkáňových kulturách. Máte, si nakultivujete třeba tu britskou variantu a teďka do toho dáte protilátky člověka, který již byl vakcinován. A teďka se ukáže, dá se to změřit. Proti té britské variantě ta Pfizerovská vakcina funguje vlastně srovnatelně, nebo když je tam nepatrný pokles. U té jihoafrické varianty to taky zkoušeli a tam je ten pokles je trošku větší, ale přesto ta úroveň neutralizačních protilátek vzniklé po té vakcinaci je dostatečná. Čili se předpokládá, že to zatím žádný problém by neměl být. Pokud odhlédneme od vakcín, můžeme podobné pandemie, jakou zažíváme právě teď, čekat i v budoucnu? Já si myslím, že to je jenom otázka času. Naopak, já si myslím, že tato pandemie, která je sice mediálně dramatizovaná, je, když si to jako čistě statisticky vezmete, je vlastně relativně benigní. Jako my si můžeme, jako zejména když lidi jako u nás na ústavu pracujeme s těmi patogenními viry, tak to může být daleko katastrofičtější v budoucnu, takže já tohle to bych bral jako takovou určitou rozcvičku a je dobré si to uvědomit, jak ta společnost bude reagovat. A já si myslím, že by bylo na místě být připraven na budoucí pandemie. Typicky ty respirační viry se šíří nejrychleji, čili bude to asi respirační virus. A je to jenom otázka času. Musíme být připraveni. Už dřív tady byla epidemie SARS a MERS. Ten dosah byl ale hodně omezený. Co se tedy změnilo, že tahle pandemie zasáhla svět tak, jak zasáhla? A co se změní i třeba do budoucna? Že věříte tomu, že další pandemie je jenom otázkou času? Ano, to je velice, děkuji za tu otázku. Ta epidemie SARS právě tím, že byla vlastně tak nebezpečná, protože tam ta úmrtnost, teda smrtnost, jak se odborně říká, byla dejme tomu 30-40%. Lidi, kteří tenhle ten virus dostali, tak ze 40% prostě umřeli. Bylo to velice, velice dramatické, to znamená, na druhé straně bylo velice snadné tyto lidi identifikovat, zjistit jejich kontakty velice rychle, ten virus působil rychle, takže ta epidemie byla zlikvidována tím, že se vytrasovali ty lidi, ty nakažení byly izolováni a pak se to dále nešířilo. Tenhle nový virus je rafinovaný v tom, že většina lidí, kteří jsou tím infikováni, jsou vlastně bezpříznakoví, anebo ty příznaky, ani kdyby o tomhle epidemii nevěděli, tak to řeknou, já jsem dostal nějaký nachlazení, mám takovou nějakou chřipku, tak jsem si to pár dní jsem ležel. Většině lidí se nic nestane, až ty rizikové skupiny, zejména ty starší ročníky. Čili tady je dlouhé období inkubace, než se vlastně zjistí, že člověku něco je, pokud mu něco je, ale přesto se ten virus dále šíří. To znamená, že ten virus SARS-2 se jakoby poučil z toho předchozího SARSu, že nemůžeme být tak patogenní, tak virulentní, ale je lepší jako mírně chvilku si počkat. A než se to projeví, už je vlastně pozdě. Už se ani nedá vytrasovat, s kým jste před 2 týdny třeba mluvil. Říká Zdeněk Hostomský, ředitel Ústavu organické chemie a biochemie Akademie věd České republiky. Moc děkuju za rozhovor, hezký den přeju. Děkuju vám.